Tak obrubce také na poprvé vše v pořádku start. Vzadu vše v pořádku, odběhy vypadají taky velmi slušně. Tak uvidíme. A obrubce se s tím vůbec nemažou. Posílají to tam někoho prostě, tak uvidíme, co na to proudaří. A je to tam! Další 16, 16:50, napravo 16:38. Doufám, že na rozdělu vše v pohodě. Nazvem malinko. Doufám, že tady těch 16:50 není vykoupeno nějakým zraněním. Jo. Tak je to dobrý. Pozitivně, že teda kšiltovku řešit nemusíme, jsou tam ty body, určitě budou. A teď jenom poprosím možná zdravotníka, aby nám teda zaběhl. Už tam běží perfektně, děkuji, takže zdravotník už nám tam peláší, aby nám to zhlídl někdo odborným okem. Takže to byly obrubce a jejich čas 16:50, napravo 16:38. No a na platě SDH Kouty.